Programátorská práce nespočívá jenom v tom program napsat. Důležité je si i ověřit, že opravdu funguje. A případně ho pak opravit. Tomu ověřování, že program funguje, se říká testování. Zatím jste asi svoje programy testovali tak, že jste je zkusili spustit. Něco jste zadali, podívali jste se, jestli jsou výsledky v pořádku. Když takhle jenom napíšu funkci, ono se nic moc nestane, takže abych zkontroloval, jestli funguje, tak si musím něco vypsat. Tak, teďka to vypadá, že 3 a 5 je 8, 3 minus 2 je 1, 8 minus 0 je 8, takže vypadá to všechno správně. Kdybych ale tu funkci měl trošku složitější, tak se tímhle způsobem daleko nedostanu. Vždycky, když bych něco změnil, tak bych se musel znova podívat, jestli všechny výsledky sedí. Co bych mohl udělat, je použít tady porovnání. Řeknu, že sečti 3 a 5 by se mělo rovnat 8, 3 minus 2, 1, 8 plus 0, 8. Teďka, když to spustím, tak na první pohled vidím, že se mi ta funkce chová, jak by měla. Kdyby se nechovala, kdybych tady třeba měl špatný test, tak se mi to objeví FOS. Další krok, jak můžu testovat ještě víc automaticky, je napsat program, který vyhodí chybu, když je něco špatně. Nějak takhle. Pokud sečti 3 a 5 není rovno 8, tak vyhodím chybu. A takhle bych to mohl udělat pro všechny varianty. Já to udělám tady pro tu poslední, abych ukázal, co se stane. S tím, že u toho prvního testu všechno prošlo, ale tady tenhle na řádku 11 vyhodil chybu. Takhle by se dali testovat už i složitější programy. Ale má to pořád jednu nevýhodu, a to tu, že když mám jeden test, který neprojde, tak se nestane nic po něm. Dostanu jednu chybu, tady odsaď, a Python ukončí provádění celého programu. Mohl bych to samozřejmě vylepšit, ale existují nástroje, které mi to ještě usnadní a dají mi spoustu možností, jak testovat ještě lépe. V samotném Pythonu je zabudovaná knihovna jménem Unit Test. Tu si můžete naimportovat a použít na testování, podobně jako byste naimportovali knihovnu Math nebo Turtle. Tato knihovna je ale trošku složitější na použití, takže my si nainstalujeme nějakou jinou. Nainstalujeme si takovou, která není zabudovaná přímo v Pythonu, která je k dispozici na internetu a když ji budeme potřebovat, tak si ji musíme stáhnout. Takových knihoven je spousta. Ne všechno dostanete přímo s Pythonem, něco je potřeba doinstalovat. Knihovny se instalují do virtuálního prostředí, takže si zkontrolujte, jestli máte virtuální prostředí aktivní, jestli jste na aktivaci zapomněli, jako já tak si ještě prostředí zaktivujte. V příkazové řádce na začátku byste měli mít v závorkách VENV, to znamená, že máte aktivní virtuální prostředí a můžete instalovat knihovnu. Než to uděláme, tak jenom varování. V tomhle příkazu neudělejte překlep. Vysvětlím potom. Takže příkaz na instalaci knihovny PyTest je python to spouští Python. Minus M pip říká Pythonu, že má spustit modul pip. Pip je nástroj, kterým se instalují další knihovny, který můžu něco doinstalovat do svého virtuálního prostředí. Install říká pipu, že má instalovat, ne třeba odinstalovávat nebo aktualizovat a podobně. A PyTest je knihovna, kterou si nainstalujeme. Pozor na to, píše se to P-Y-T-E-S-T. -e kdybyste sem napsali něco jiného, tak si stáhnete a spustíte nějaký kód z internetu, který může udělat úplně cokoliv. Já ručím za to, že Pytest je v pohodě, je to užitečný a dobře napsaný software, dokonce znám některé z jeho autorů, ale kdybyste tu napsali něco jiného, tak nemůžu zaručit, že vám to třeba. Nezaviruje počítač. Takže pozor na to, neudělejte tady chybu, když tak si ten příkaz skopírujte. Když to napíšu, můžu dát enter, já to dám na celou obrazovku, a stane se něco takovéhohle. Stáhlo se spousta balíčků, protože ten Pytest potřebuje k tomu, aby fungoval ještě spoustu dalších věcí. Něco se mi tu nainstalovalo, vypadá, že se to nainstalovalo správně. A ještě mi to ukazuje varování, že používám starší verzi nástroje PIP. To většinou nevadí, zatím můžete klidně používat tu starší. Kdybyste chtěli aktualizovat nástroj na aktualizaci, máte zmíněný v tom varování. Takže když dáte tenhle tento příkaz, PIP vás už nebude otravovat. Varování nebo ne, PyTest máte nainstalovaný. A teď budete potřebovat napsat samotné testy. Testy pro Pytest vypadají jako pythní funkce, které už znáte. To, že je funkce testovací, že ověřuje, jak se chová zbytek programu, se pozná tak, že její jméno začíná na test podtržítko. Za to podtržítko můžu napsat, co zrovna testuju. Takže pokud chci testovat sečtení dvou čísel, napíšu test sečtení dvou čísel. Testovací funkce většinou neberou žádné parametry a jako tělo té funkce můžu použít to, co už tady mám napsáno. Já teď smažu tady ten špatný test a budu se soustředit na to, jak se bude chovat tady tohle. Když tenhle tento program spustím, tak se nestane nic zvláštního. Jenom jsem tady nadefinoval funkci a jak víme, když nadefinuju funkci, sice Pythonu řeknu, co se má stát, ale ještě jsem nikde tu funkci nezavolal. To volání funkce, které bych normálně měl někde na spodku toho programu, za mě totiž bude dělat nástroj PyTest. Já tenhle tento program nebudu pouštět normálním Pythonem, ale pustím si na to nástroj PyTest. Jak se to dělá? Napíšu Python minus m pytest minus v a jméno mého souboru. Nějak takhle. Co to znamená? Pouštím Python, ale říkám mu, ať pustí modul nebo nástroj PyTest. Podobně jako předtím jsme spouštěli nástroj PIP, který instaloval další knihovny. Teď spouštíme nástroj PyTest, který bude spouštět testy. Přepínač minus "-v", říká PyTestu, aby byl takzvaně ukecaný, anglicky verbose. Aby nám dával víc informací o tom, co se děje a jaké testy spouští. No a následuje jméno souboru, ve kterém jsou testy, které chceme spustit. Když teď zmáčnu Enter, vidím, že PyTest je opravdu ukecaný. Říká, že pouští testy něco řekne o prostředí, ve kterém ty testy běží, na jakém jsem operačním systému, s jakou verzi Pythonu a PyTestu. Pak říká, že našel jeden test a byl to test sečtení dvou čísel z modulu sčítání .py, a tento test prošel. Celkem prošel jeden test, netrvalo to ani moc dlouho. Pojďme se teď podívat na to, co se stane, když těch testů napíšu víc. Takže teďka testuju funkci sečti s několika různýma sadama hodnot a kontroluju výsledek. Když pustím PyTest, zjistím, že spustí tři různé testy. A všechny projdou. Co by se stalo, kdyby některý z těch testů neprošel? Kdybych tady měl třeba, že sečti 8 plus 0 se rovná 9. To je samozřejmě špatný test, ale až budete nějaké testy psát sami, zjistíte, že napsat špatný test není vůbec nic složitého. Takže tenhle tento test by neměl projít. Když pustím pytest, zjistím, že místo past v zeleně, tady mám failed červeně. Takže test neprošel. A PyTest mi řekne něco o tom, proč vlastně neprošel. Říká mi tady, že mám test s nulou a ten vyhodil value error něco je špatně. Takže takhle vypadá situace, kdy vám neprojde test. Tahle situace může znamenat buď to, že je něco špatně ve vašem kódu, ve vašem opravdovém programu, anebo že máte špatný test. Takže když uvidíte červené testy, podívejte se jak na svůj program, tak na test samotný. A to teď vrátím zpátky a ukážu vám jednodušší způsob, jak takové testy psát. Asi jste si všimli, že v těchto testech se opakují tyhle tyto dva řádky. Pokud neplatí nějaká podmínka, tak vyhoď chybu. Na tohle to existuje v Pythonu zkratka. Tou zkratkou je nové klíčové slovo assert, za které patří nějaká podmínka, nějaký test, většinou nějaké porovnání. A ten příkaz assert kontroluje, že ta podmínka za ním platí. Že výsledek tohoto výrazu je true. Můžete si představit, že assert nějaká podmínka dělá to samé, co tyto dva řádky. Jakoby tak tady napsal if not a potom přesně ta samá podmínka jako u toho assert. Jenom potom místo value error vyhodí assertion error. A bez nějakého textu. Takže tenhle tento řádek dělá v podstatě to samé, co tyto dva řádky, jenom je mnohem kratší. On není úplně ekvivalentní, takže doporučuji assert používat jenom v testovacích funkcích, jinde se nemusí chovat úplně přesně podle vašich očekávání. Takže kdybyste assert chtěli použít ve svém hlavním programu, radši si to rozepište na if a race, ale v testech je assert úplně ideální. Když teď pustím testy, všechny mi projdou, kdybych bych ten test změnil, aby mě neprošel, tak uvidím, že assert je dokonce trošku užitečnější než jenom raise value error. Když totiž napíšu assert a nějaké porovnání, tak mi PyTest ukáže občas hůř, občas líp, jak probíhalo vyhodnocování toho příslušného výrazu. Tady vidíme, že výsledek sečti 3 a 5 byl 8, a tak se zkontrolovalo, jestli 8 je 9 a to neplatí. Následující dva řádky můžou být trošku zavádějící, to plus a minus neznamená znamenka z matematiky, ale jedna a druhá strana porovnání. Ale i tak tady ta schopnost ukazovat mezi výsledky vyhodnocování toho výrazu je docela užitečná. Takže až budete psát svoje testy, doporučuji používat příkaz ASSERT. kterým zkontrolujete, že se váš program chová správně. V reálném světě se testy nepíšou takhle přímo k programu, který testují. Já tady ukazuju velice triviální program, ale většinou ten program má několik funkcí nebo dokonce několik souborů a testy je dobré vyčlenit zvlášť. Jednak proto, aby ten projekt byl lépe organizovaný, Jednak protože testy občas chceme mít oddělené. Občas je třeba nechceme dávat zákazníkovi se zbytkem programu. Řeší se to tak, že testy dáme do zvláštního modulu. Takže já si tady udělám nový soubor a pojmenuju si ho test podtržítko sčítání. .py. Je taková konvence: soubory z testy, pojmenovávat test podtržítko něco. Podobně jako testovací funkce, taky pojmenovávám test podtržítko něco. Tím, že se něco takhle jmenuje, dávám PyTestu najevo, že jde o test. Když mám tenhle tento soubor vytvořený, můžu do něj přesunout svoje testy. A teď, když se můj soubor jmenuje test podtržítko něco, můžu dokonce vynechat jméno souboru spuštění toho nástroje. Takže napíšu jenom Python minus M, PyTest minus V. A PyTest najde všechny moduly, které začínají test podtržítko, V nich najde všechny funkce, které začínají test podtržítko a ty pustí jako testy. Když to takhle pustím, zjistím, že jsem dostal spoustu chyb. A ty chyby jsou name error, jméno sečti není definováno. Proč? Protože v tomhle tomto modulu používám nějakou funkci sečti, kterou si ale musím naimportovat. Takže řeknu from sčítání, to je jméno toho mého původního modulu, import sečti. Takže teď funkce sečti bude k dispozici těm testům. A testy mi procházejí. Takže doporučuji, až budete psát testy, dejte si je do zvláštního modulu, pojmenujte modul test podtržítko to, co testujete a na začátku budete potřebovat naimportovat všechno, co budete potřebovat ze svého programu.